Tak čau, já jsem Vojta. Já jsem Vašek. A dneska jsme tady na Černém mostě ve skateparku. Přesně tak, už jsme tady dlouho nebyli, tak to tady jdeme pořádně pojezdit. S našima novýma koloběžkama to bude úplně něco jiného, takže... Yes. No tak jsme tady jako na začátku skateparku, tady jsou takový malý bedničky na rozežděnou. Takže tady každý dáme nějaký tričky a... Hodně čistě, kámoš. Byl do bárka. A 50 hezký, víš co? Co ještě dalšího? Feeble. Op. Sérka. To je oficiální sérka. Double whips bedničky. Takže teďka jsme tady u téhle bedničky. Taková malinká bednička nahoru. Podle mě z toho půjdou vymotat takový trochu parkovější věci. Protože nás to kopne nahoru. Takže Váša už jede na jeho první triček. Prostý byl heel. Jo, krásný fellow tricky, kámo. Jo, hezky, kámo, ale... No. Dobře to udělal. Tohle je manuál. Wow. Takže teďka jsme tady u té bedny. A dáme tady teda feeble a 50. Smitka moc nehodí, ale dáme oba dva nějaký ty kombinace, takže jdem okay. Na to. No kámo, dali to. Takže Váša vyráží. Ty vole. No, jsem to věděl. No kámo, ještě aby ne. Wow. Kámo, jestli to dáš celý, tak zkusím dát 50 nahoru. Prdele. Nice. Jako dobrý jo, ale teďka mám dělat 50 nahoru. Jo. Tak jako další tady máme rail na Ačku vedle bedny. Je o trochu nižší, ale je pěkně strmej, takže určitě půjde dolů a možná i nahoru. Já dáme tam i ten nahoru, kámo. Dáme tam možná i něco jiného, kámo, než budu. Wow. Ježiši. Takže teďka je tu ještě tahle bedna, ta je docela dost vysoká, takže tam zkusíme možná vymotat nějaký parkoviny, kámo, nebo tak. No, pro nás parkoviny, víš co, jako, něco do té parkoviny. No. Tak já si teďka taky pojezdím tady tu bednu, chtěl bych tam dát feeble do fejkový opo 3.6. Kamo fejková? Fejková opo 3.6. Uvidíte, jak vypadá fejková opo 3.6. Je to vysoký, třeba se nezabiju. OK. No ty vole.
lepší. Jenom bych chtěl říct, kámo, že skýtrink je prostě náročný, vole. Jenom bych chtěl říct, že mám hlad a je to extrémně náročný tady jezdit v téhle teplotě. Ale tak pro vás to uděláme, víte co? Je hrozný horko. Wow. Pořádný. Tak teďka jsem si dal front feeble 1.8, ale chci dát ještě z druhé strany z té vyšší bedny z feeble opo 1.8 opo half cap. Okay. Ale jo, opo half cap tam byl, jo. Ne, domím opo half cap, to nevadí. Takže teďka jsme tady u tady toho rejlíku a jdem ho nějak pojezdit. No a ty schody už jsem nějak dal, tak vidíte. Takže bych tam mohl dát nějaký trochu víc parkový věci, víte co, jako sedmička a jsem hrozně línej. Fakt mi je horko a už jsem hrozně unavený, fakt nic tam nevím, o tam zkusím brýčko před roh, to by byl nulem. OK, tak tady je taková jako flyout, nebo jako bank, ze kterého vede disco play bank. Tam zkusím něco vymotat. Close. Aspoň něco, kámo. OK, takže my už jsme úplně hotoví. Řekl jsem to jako v množném čísle, protože si myslím, že i Báša je úplně dán. Jsem úplně vyřízený, když jsem byl teda po první minutě ježdění. Jo, kámo, ale furt se to zhoršovalo. Ale furt se to zhoršovalo, jak... ale pořád jsme jezdili, aby jsme mohli vytočit tohle video. Yes, takže... ale tak jako něco jsme dali. Jo, celkem dobrý triky. Kámo, brýčko přes roh, not bad. Slejem. Tak čau, jo, a dejte like a odběr. Jo, tak, dejte, znáte to. Všichni to znají.